Dámy a pánové, vítejte u našeho čtvrtého partu z naší nový hororové série ze hry Resident Evil 7. No, myslím si, že můžeme rovnou pokračovat, protože... Jak na to koukám, tyhle, tak těch nábojů nemám kurva moc. No jo. Byla možná trošku chyba jít tam dolů, nevybavený. Nevadí. Nicméně, já si myslím, že bych měl spíš porozhlídnout se po té staré části domu. Než se úplně vydávat dolů, protože tam dole kurva stejně s těma třema nábojema toho moc nezmůžu. Takže se mrkneme zpátky. Uděláme si takovou menší procházku, jako exkurzi v místech, kde už jsme byli. Protože mi se zdá, že jsem toho kurva hodně vynechal. Takže se podíváme znovu u toho tačky Bakera, jestli náhodou není. A doufám, že ne, protože bych chtěl trošku chvilku klidu a s tím letím se třema nábojema ani ovno. No nic, takže jsme zpátky tady. Tady přece něco musí být. Moment, není to náhodou? Je to náhodou, najdi knihu ve společenské místnosti, tak to je ono. Ok, nejdřív se podívám do popelnice. Střelný prach, oh yeah. Střelný prach, ten by se měl kombinovat s chemikálií a vytvoří munici do pistole, no tak ty vole, to je dobrý. No tak to jo, to se mi líbí. Takže jo, takže nejenom, že se tady munice dá najít, vy si ji můžete i vyrobit, to je kurva dobrý. Ještě se tady porozhlídnu, tohle jsme už četli v průběhu, když jsme tady byli poprvé, takže tady mě nic nezajímá. To jsme určitě taky četli, mince. A kývací hlava, tak to určitě tady seseknem. Nevím teda úplně, když pozbíráte všechny, jestli dostanete něco úplně úžasného, to nevím, nebo je to jenom prostě jaká část, abyste měli nějaký achievement, fakt nevím. Tak, to by bylo. Co je v dalším koši? Hovno. Co je tady? My máme vlastně tu videokazetu, že jo? To bychom tam mohli prdnout. Nejdřív ale vezmu tu knížku. Když ji potřebujem. Ty vole, to je dobrá bychle. To kdyby vám spadlo na hlavu, jak vám to zlomí vás? OK, co pak to máme? Hlava modrého psa, no tak to je bomba. To se hodí. Tak to už mi teďka zbývá jenom poslední hlava. To je dobrý. To je pohodička. Jo, ještě se tady můžu ještě takhle porozhlídnout. Já vím, že ten videopřehrávač je teda tady. To je super. Takže to není problém. To tam potom šoupnout, to mrknout se na tu kazetu s tou Miou. Tady jsme vlastně byli, tady je hovno. Tady ten šuplík, ten jsme otevírali. No, otvírali. Máme tam trošku zeleně, trošku té travičky, takže to je v pohodě. Tady byl babičin pokoj, že jo? Tady toho... Tady toho asi už moc nenajdu. Jako je tady různý zákoutí, tady jako můžete najít ledacos v místech, které by vám rozhodně nepřišly, jako že by tam něco vůbec bylo, jako. Takže tohle, to je ten videopřehrávač. Kde je kurva ta socha toho jelena? Já vím, že tady byla tak, nebo socha, byl tady takový vycpaný jelen, tam bych taky potřeboval se dostat, ale já kurva nevím, kde už to bylo. Moment, tady se dá se skočit dolů takhle. Nebo jako asi by to šlo? No to je jedno. Tak se mrkneme na tu kazetu a potom půjdeme dál. Když už jsme tady, tak to tam fouknem. OK, kazeta se štítkem já. Šup, tam s tím. Jsem zvědavý, o čem to bude. Snad to nebude nějaká pornografie nebo tak něco, kurva. Jítne, prosím, podívej se na to. No, určitě tě napadlo v tu chvíli, že tady budu běhat. Not after what happened, after what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are. You gave us quite a scare, young lady. No, tak to vypadá, že budeme mi zase hrát. Tohle se mi hodně líbí, že tady je udělaná... A, Margaret jde pro mě. Nesmí mě znovu chytit. To je mi jasný, to by došlo i debilovi. A hop. Ty vole, kam? Tady? Ne. No tak asi ne. Prej ne. Jako tohle se mi hodně líbí, tady můžete hrát. Maminka je tady. Máme radost všichni. Teďka se nejsem úplně jistý, jestli jdu dobře do prdele. Ale asi jo. A? Vypadá to, že jo. Mám takový obavy, že přijde těma dle dveřma. Podle toho, co slyším.
Musím se schovat, musím se schovat. Nepovídej. Ty vole, jestli vyleze tudy má taky po mně. Ne, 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 je tady ta mrcha. Jak říkám, no, to jako ta videosekvence je fakt hezká, že si můžete jí zahrát a je to takový okořeněný, no. Je pravda, že to jste mohli vidět v té demo verzi, že jste vlastně hráli tu kazetu a bylo to vlastně demo. Ona šla dopředu? Nebo šla zpátky? Já půjdu radši skrčenej, pěkně na... na tichoučko. Dobrý, dobrý, dobrý. Co pak je to? Aha. Já to zatím nemůžu... už ty vole, ona je tam. Co pak je tohle? Vypadá jak část nějaký zbraně, kurva. No jo, už jde. Už jde ta naše kočička. S lucerničkou. No a počkám tady, protože jako lepší schovku jako tam je napadla, no. Tady mě aspoň trošku kryjou ty dveře. Jestli půjde sem. A jestli půjde kurva doprava, tak je konec. Takhle půjdu víc za ten roh a budu se jenom modlit. Jo, ona straší. Jo, furt tam je, furt tam bimbá ta její lucernička, no jo. Ne, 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 nechoď sem. No, my jo, to si přeju taky. Doufám, že budu mít takovou zatracenou smůlu a podívá se sem. Já se teďka nejsem jistý, jestli jsem měl využít situace a jít zpátky do těch dveří, protože máme možnost se podívat i na druhou stranu, že jo. Kurva, doufám, že ne. Dobrý, odchází, tak super. Ty vole, dostává nějaký elektrošoky do hlavy. Jen jdi prostě, jdi mě hledat jinam, jdi se podívat na jiný křídlo. Otevřeli jsme ti domov, otevřeli jsme ti srdce. No, plácím to celkem dobře, řekl bych. Tak co, babka ušla? Margaret teda, babka je někdo jiný. Teď je na to čas, mi jo? Jo. Takže zase to už známe, to bylo jak s tím orlem, že jo? Takže to zase musím vychytat z druhé strany. Tak, to by mohlo být ono. Oh yeah! Pavouka jsme trefili relativně rychle, takže jdeme dál. Tak jo. Pojď mi jo, to se protáhneš, naštěstí jsi štíhlé děvče, takže v tom není problém. Tak, hezky pomaličku, žádný spěch. Nestojí nám za to, aby nás slyšela, to by bylo celkem prdeli. Tak ještě trošku. No. Tak. Jsme tady. No, tak co tady? Do píči. Margarita! Jako... všechna čest, ta žena, co dabovala tu Margaret, kurva, to se k tomu hodí jak prdel na hrnec, fakt je to libový. To je tak nepříjemný hlas, až prostě vás to baví, ta atmosféra. Tak, jdi. Já jdu tady. Určitě půjdu tam, odkud ona přišla, že jo, je to tak. No tak jo, tak jdeme do díry v podlaze, no. Tak, co pak tady máme? To je v pohodě, pokud já jsem dole a ona nahoře, tak je to OK. Pokud nemá nějaký třetí smysl. Ty veš, ty jsi ukecená. Pokud nemá nějaký třetí smysl a nepodívá se. Mhm.
Ty vy máte pošefovaný i takovýhle věci, jo. Nějaká fotečka. Zdá se, že je to část něčeho. A kurva. Buf! Ty vole. Ah, kam si myslíš, že jdeš? Jitne, prosím, pomoz mi. Pomoz mi, Jitne! Oh, jako tohle trošku se mnou zatřáslo, no, jak byla tma najednou úplně zblízka. Kurva, nepříjemný ksicht. Asi chtěla vymačkat nějaký beďáky, OK. Co se s tebou stalo, Mio, no? Takže jo, takže tohle by bylo, knížku máme. To je vlastně byl jeden z těch, jo, z těch účelů. Takže máme vlastně hlavu toho jednoho psa. Nicméně, já bych potřeboval... V tom dětském pokoji jsme ještě nebyli. WTF? Tam je potřeba hadí klíč, nebo ne? Asi je, co? Jo, tak to nic. No tak jo, tak tady asi už nic nevymyslím, takže já jdu zpátky na to schodiště. Tak. Hadí klíč, to mě nezajímá, mrknu ještě tady do té skříně. No jo, fanoušek rugby. To se pozná. To vysvětluje, že ten tačka Baker má docela dobrou fyzičku, má docela dobrou formu, no. Tady vlastně to byla ta brokovnice, to mě nezajímá. Ještě takhle mrkneme. Možná trošku zpátky? Ne, tady nic nepotřebuju. Já tady teda vložím tu další palici. Hop, je to tam. Tak už mi chybí jenom jedna, že jo? Takže to je cajk. Takže sem. Tam dolů nechcu teďka. Kaš. Co já mám vlastně všechno u sebe? Dobrý, takže to je cajk. Takže další klíč, jo, havraní ještě k tomu tady bude. No tak ty vole, to mám fakt radost. Co tam vůbec je? Ty vole, tam vypadá jako nějaká... Kurva, to vypadá jako nějaký malý, menší samopal. Bude pohodě. Co je tohle? Psychostimulanty. K čemu jsou psychostimulanty? Lék, který dočasně zaostřuje smysly a usnadňuje hledání předmětů. No, jak si dáme dávku. Co to udělá? Jo, tak to je dobrý, ono vám to takhle jako ukáže, kde je co, hledat co jsou krytýho. No tak ty vole, na tohle bych nepřišel. Že pod tím jelenem jsou náboje do pistole, sice jenom 4, OK, ale pořád lepší než nic, že jo. Tohle zpamatuju, tady byla ta fotografie, počkej, dokud ještě mám ty psychostimulanty, tak se ještě rychle proběhnu. Tady něco máme. Střelný prach, myslím, že to byla ta mistička, tady hovno. Ještě dokud jsem najetej, tak to musím tady prohledat. Dokud jsem ještě najetej. Tady už asi nic. No to je jedno. Tady už toho víc nevyčmuchám. Tady by se dalo něco? Není tady? Ne. V hajzlu? Taky ne? Ne. No tak jo. Takže tady byla fotografie nějakého blabla pokladu, či co. To je ten krb. Tak to zmáčknem. Nemáš dostatek steroidy? Kurva, na co mi tady ještě budou steroidy? Fajn, ale teďka co s tím? Počkej, já když tohle přebiju, narvu tam ty zbylý náboje. No to je jenom po 4, jo? No tak to je na hovno. Tu kazetu nemůžu vyhodit. Jakože jí fakt... Kurva, ty steroidy by mohly být zrovna dobrý. Jaká je nejbližší skříň? Okay, co mi to ještě ukazuje? Jo. No to je jedno, tak se na steroidy asi vykašlu, co se dá dělat, no. Bohužel. Nemám na ně místo. Jako myslím si, že by to stejně bylo, jenom jako, že dočasně budete třeba silnější, nebo něco takového, nebo že vám to dočasně dá nějaký životy, těžko říct. Tady je něco zatím a já tam nemůžu. Haha, taky dobrý. Je další kytka? Moment. Kurva, já jsem si dal jako zbraň tu kazetu. S tím bych to asi moc nevymyslel, fajn. Hop, shoot me. Střílet do tebe nebudu, škoda nábojů. Střelný prach, bomba. Starožitná mince, OK. Ty starožitý mince stejně asi nahážu někam. Někam do prdele. OK, tohle nic, tohle by mělo být všechno. Tak, tohle je cesta zpátky, to nic. OK, tak bychom se mohli vydat zpátky dolů do toho sklepení.
a tam vlastně vymyslet co dál, no. Nebo že bych se vrátil ještě pro ty steroidy, když už tady mám tu truhlu. Jako přece jenom možná to bude vzácnost, když je to v fuozovkách poklad. Asi jo. Starožitný mince pryč, to nepotřebuju, tohle to, těch rostlin. By se udělal nějaký chemikálie, kurva. Tady nic nemám, chemikálie mám. Super. Tak si je vezmem. Aha, každá chemikálie potřebuje svůj slot, jo. Tak to je na hovno. Tak tohle zkombinujeme se střelným prachem. Teď mám náboje, mám ještě jeden střelný prach, já ho možná využiju, protože přece jenom tam dole v tom sklepení, tam je to celkem ostrý, to už víme. Takže ještě takhle. Tak. Mrdnem to tam. 24 nábojů, no vida, hned se cítím líp. Celkem 34 plus teda v tom zásobník, takže dobrý. Tohle sem. Jedna dobrokomice. To mě sere, jeden náboj dobrokomice, zabírá mi jeden slot. To je fakt jako takový na píču, no. Ještě jedna chemikálie, to můžu spojit, asi vemu. To můžu spojit se zelenou kitkou a budu mít... Ale hovno, tohle. A budu mít vlastně jeden lék. Tak jo. Mám dva sloty. Tu kazetu můžu vyhodit. Ta už mi je teďka taky úplně k hovnu. A hop. OK. Tak si jdeme užít s našima kamarádama z bažiny. Nebo kurva, nevím, jak jim ještě budu říkat. Takže tohle to bylo takhle. Jo. Už vím, kde jsme skončili. Tému brokovnici, hned ji otestujeme, jak to funguje. Tady ještě se podíváme. To je ten obrázek, teda obrázek, ta fotečka. Tohle to má svůj účel. 100% to má svůj účel, tohle není jen tak. Počkej, co je na nich zvláštního? Tohle nemá jmenovku, tohle má ruku. Tohle je taky nějaká skvrna. Co je tady napsanýho? Lukas, no. To jsem toho moc nezjistil teda. Aha. Možná to chápu. Hele, střelný prach, to se hodí. To je super. OK, v tomhle bude nějaká finta, to bude nějaká hádanka, takže já bych zkusil, čím bych, tyve, co bych zkusil, vole. Já vím, že to bylo nějak, kde jsou kurva ty data. Počkej, Travis, New Paper, Home, Jack, Memo. Tamara, Sean, Travis, Andrew, Ben, Clancy, Leila, Arthur. Já si myslím, že to bude mít nějaký, jako, nějakou spojitost, prostě to budeme testovat. A zkusím nejdřív takhle, Tamara. Pak zkusím Williama třeba pro prdel. A tohle? Ne. To je píčovina. Tak co tohle? Zamčeno. Ne, já to nevzdám, já věřím tomu, že tady kurva to má nějaký svůj účel. Co nejdřív ruku? Začít rukou, pak začít třeba Larou a pak zkusit to Travise? Ne, prdele. William. Nevím. Ruka, Travis teda. Zamčeno, kurva. Nebyla tam ještě, nebo ta Lara? Není to na tři pty. Jakože na tři. Do prdele. To je taky špatně. Třeba nějakou nápovědu, kurva, není něco dole? Ne. Co tam je napsanýho, kurva? Zkrátka se pamatuj, tři a dláň jako prostě to, no, že do you want to want this girl? Počkej, dva jsou normální, jeden headprint a holka? Je to tak? William, Sean, jedna byla holka a ruka. Pěkný hovno.
Dva fix. William nejde odevřít? Protože... Sean jde. William nejde. Ha! Ty vole. Proč? Tak já nevím, headprint. Tohle. A kurva. Bingo. Jo. Tak to jo. To bylo celkem rychlý. A kurva. Tohle bylo taky rychlý. Do prdele. Ty vole, co to je za speciála, ty vole. To píči. To asi nemá jen tak tu ruku, co? Hm, tohle bude takovej ten tvrdší oříšek. Máš. A jo. Brokovnice udělala svý. Wow, to je super, že když vystřelíte patronu, takže ji máte na zemi. To málo ve kterých hře vidíte, většinou prostě zmizej. No tak jo, tak to by bylo, co nám tam zanechal. Klíč od pitevny. OK, tak to už nám to začíná zapadat všechno. Klíč od pitevny, to byly přece ty dveře, jak nešli odevřít. Což bylo někde tady, myslím. Si to pamatuju dobře, ale myslím si, že jo. Jo. A jo, a taky tady byli šulini. Tu máš. Ty. Taky si dej. Tak. No, brokovnice řekla čau čau. Ale náboje. Kolik jich bylo? Dva. No, tak dva. Dvě dobře mířený rány. Dva je nemáci, to je pohoda. OK, to tam šoupnem. Klíč. Mrt ho tam. Tak jo. Ty vole. Olej, jsou těžký vrata. O co tady jde? Hlava červeného psa, no tak super. Tak to berem. Tak prej nic, no. Tak ty už jsi dobrý magor, super, on mi vzal tu hlavu, kurva, kterou potřebuju, abych se dostal ven. No, takže taťka Baker neřekl svý poslední slovo, ještě se chce se mnou tak nějak... Vyšlo. Sedm. Narvem to tam. Tak. Je to sice jenom po čtyřech nábojích, ale tak třeba to bude nějaký styl třeba upgradeu nebo něco. Mimo jiné, tady je policista, který nám měl údajně pomoct, no. Pomohl nám, že nám dal tuhle krásku. Teda už jakoby nám hodně zachránila život. Pak tenhle nožíček, tak jo. Tak nic no, takže musíme sesekat nejspíš tačku Bakera a vzít se zpátky to, co nám náleží. Takže já očekávám, že za těmihle dveřmi bude tačka. Nicméně, co tam ještě máme, co bychom ještě mohli využít. No. Já nemám chemikálie, takže využiju maximálně hovno. No nevím, jestli tohle bude na tačku Bakera stačit, protože to je kurva málo. Káš. No jo. Vypadá to tady jak taková menší arena, ale tak třeba se tady ještě něco bude povalovat. Já jsem měl vzít ty steroidy, co tam byly tehda. Čkej. Když jdu sem, jak je ten fízl. Co tam máš? Ty jo, on už je obalený nějakým tím hnusem. Co pak máme tady? Co to je? Chemikálie. To je dobrý, se hodí. Možná zkombinuju chemikálie se střelným prachem, no. Přece jenom tady náboje budou daleko důležitější než léky. Proto se budu muset víc snažit, aby mě tolikrát nezasáhnul, abychom tady to peklo kurva přežili, no. Co pak je tady? Si můžu takhle nakopnout. To je pást, to je jasná pást. Ještě se seběhnu podívat dolů. Hadí klíč. Zase, opět hadí klíč, jo. Tady to nevypadá. Střelný prach, výborně. Sice nemám chemikály, ale bude se hodit do budoucna. Tady už asi nic, co? Vypadá to, že nic. Tady už nic nevymyslím. Ne. No tak jo, no. Tak jo, tak asi je čas započít si hrátky s Bakerem, no. Protože tohle není jen tak, aby mě jenom nechal takhle sošku. No jo. Super.
No jo. No jasně. Tu máš. Kreténe. Co tohle? Nemáš zase tak volného prostoru na motorovou pilu? Ty vole! Ah, ty krávo. Byla dobrá rána, no. Víš co, tačko? Tu máš. Naše... Jo, Big Man, přesně tak. Vole, tak mi říkali. Jak moc blízko chceš ke mně? Kurva, fix. Co s tím? Tu máš. Co si tam... Co si tam, ale, bereš? No, kurva! Já ti dám groovy. Píčo. Co si tady na mě vymýšlí? Tu máš! Kurva, ono mu to docela kreje prdel. Počkej. Nemáš zase tak volného místa? Kurva, já umřu! Já musím něco... Já nemám místo do prýče. Vole, to je takovej... Ty seš taková mrtka, Bakere. Fakt seš mrtka. Bože, motorová pila, no pojď ty smrty, mrtko. A jo, jen si... Ale teď já. Máš přes palici, tak, dobrý začátek. A dej si, nakrm se, ty kreténe. Výpad. Pořádně ho najebem, tak. Aha, tohle mu nic. Děláš si ze mě prdel, ale už, ty vole. A se poseru. Poseru. Ne, udělám to jinak. Vezmu si chemikály. Dolů už ani nejdu, to už ani nemá cenu. Já si to prostě narvu do rostliny, ať mám 3 léky aspoň. Po mě dokáže zabít i prostě jako nahned, jo. Aniž by jako do mě musel sekat, ty vole. Dobrý hardcore, no. No, hop. Čutí mě dolů. Ty vole. Máš pytel. Teď už má tu hlavu úplně na sračku. Padni, nech mě bejt. Tak, a jo, pojď. Dob, to se nepovedlo. Ty vole! Piče, no, tak to bylo úplně lahvička na hovno. Tu máš. Vole. No, dobrý no. Tak už si to vem, sláva. Já to nemůžu ještě vzít, no to si děláš, prdel. Groovy, no, vem si Groovyho. Če, ty vole, to je takovej kokot. To je blbý. Bomba. Motorová pila. On ještě nastartuje ten Ethan tak cítně. Ještě si dáme jednu. Další zásah bych nemusel přežít. Ty vole. Kolem sloupu. Takže zase klasika. Já, on mě to vyrazil, jo? Piče. A? Ještě jednou, ne? Ne. Tak, teď jsem to dal já. Prostě chcípni už, ty vole.
teď to tak nakrmím ten nádor posranej. Tak, to už je hotovo. Mhm. A to je jiný texaský masakr tohle. Tak, teď to půjde. Tu piči, nastartuj motor, no. Dobrý. Tak to se zase nahmat. Tak ještě jednou zrej, tak teď já. Ty so srná sk... To je takovej kokot, ty vole, vymrdanej. Tohle už musím přece zvládnout, to ani normální. Máš. A jedem! Na, na! Na, dej si, ty vole! Mají to všechno, ty sračko, jedna hnusná. Jo! Díky bože! Cože? Ty dáš prdel, ne? Jo! Tak. A nevíte, jak je to kurva dobrý pocit, ty vole. Tak jo, to by bylo. Do me a favor and stay dead. Jo. Udělej mi laskavost a zůstaň kurva mrtvej. Tak, pila už dosloužila. A byla kurva super. Ta nám dobře chránila prdel. OK, klíček máme. Já myslím, že dole se nechal ten střelný prach, není to pravda? Myslím si, že jo. Tak já rychle se běhnu dolů. Hadí klíč teda stejně nemám. Tak, střelný prach. Aspoň mám ještě 20 nábojů na ty obyčejný šmejdy. Tak, já myslím, že hlavní cesta je tudy, že jo? Co to je? Patrony do brokovnice, rostlina. OK. Počkej, já jsem si nevzal, jo, vzal. Dobrý, jsem se lek. Tak jo. A schutí do pryč. Si to půjdu nahoru savenout. A pro dnešek hotovo. Mám toho plnou prdel už. Takže... Jo. To musí být nějak ty schody nahoru, že jo, myslím. A tam hned nad schodama je ten safe. Tak. No ale bylo to pěkný, jako. Neříkám nic. No já si to chci save, no. Čau babko. Tyhle, kdyby jí šlo čapnout a schodit takhle z těch schodů, to by byla hrozná prdel. No nic. Tak, chci safe, chci klid, chci pohodičku. Tak jo, dámy a pánové, tady to pro dnešek utnem po velice, ale velice vyčerpávajícím zápasu s Bakerem, teda očekával jsem, že ho dám tak maximálně na podruhý, ale tyhle fakt mi dal zabrat. No nic, doufám, že se vám tento part líbil. Pokud se vám bude líbit další part, další moje tvorba a tak dále, však vy víte, tak mi zadechte like, koment, odběr a uvidíme se u dalšího partu. Takže zatím ahoj, dobrou noc.